No ale musíme společit, že se mysle. Já jdu o vlečení, bo si to tekne. Ty kuju. Lukáš, štipni se. Štipni se, se ti dojezda. To je pravda. Nejdeš? Yes! Tak se nedopadne přece, ne? A boso běž pěkně. Co? Boso. Co boso? Do prdele. Otužile. A šipku. Veli šipku doktor. Jak on zmizí pod ledu, tak jsme v píči, Já tam jo. nejdu, ale. Ach, no, tak budeme muset. Libor! Buď připravený, jak on zmizí pod ledem, tak budem pro něho. Píčo, to je hrubě jak kurva, vole. Píčo, to je hory. Už to viděl. To by neudělal nic. Ne, hrubé. To by neudělal nic. Hrubého. Beho! Pojď, ale. Na ledě nemáš šanci, pojď. Jo, hodit lámu. Tak blázen. Já nejdeš k tým krajům tam. No, Matuš, už tam nejdeš. Benny, nechoď ke krajům. Hej, tam běž to testnout. Jo. Tam to vyšupnou. Tam to zakřepalo. Tam to zakřepalo jak pliva, nespatí. Má toho volna. Ne, to byl ten svít, ne? Pojď to zvětšit, ne? Tohočo. Tady, kdyby se protpálil pes, tak ho vytáhni, jo? Já tam nalezu. Je teplá voda. Je voda, kurva. Tomu videu musíme nahrát, že Benny nemá doma. Benny mu neteče voda. Tak je to hrubé? Když tam dál to zkusit, jak je to hrubé. Jero. Jero. Potom pojď. Tak je hodný. Hodný. Jero. Lukáš. Benny, skoč už tam do té vody. Jero. Běž, Jero, běž. Ty píčo mi mrzou nohy, já to mrzám. Kameramani. Nový film. Už na ledě. Jak se bude oblíkat. Už to ledě. Já můžu začít omezeně. Ještě 2 hodiny můžu.
Omrzliny mám, ty pičo. A ty má. Ty pičo. Co se propáš? Nej, smíchu, vypadni si na piče. Běž, ty. Ty říkáš, že jdeš. Běž. Má. Ty pičo, to mám to něco zroben. Já si umím nohy nalézt. No, Tady už se můžeš oblézt, ne? Tak víš, že to je tvrdé. Máte to ne. Tam je to nic. Vem ho. Pojď. Dělej. Tak teď běž ty. No to nepomůže, zase jdu do špinavého. Běžte ty. Ale ten jsem byl pičo, tak křupalo. Ještě chvilku, 2 sekundy a jsem pod vodou. Tam to tak křupalo. Tady ještě raz. Teď nám to. Tam bych to nedal, ty pičo. A ještě jedno. Tak pojď se mnou. Najdu pičo. Pojď. Ježiš, Baro, se ho kupit. Tak, ale ne, co si chuj. Ty řekl, jo. V tom cuky máme oheň, kurva, to je dřeva. Pojď. Jež, se na to budem dívat. Tak pojď se mnou. Najdu. Řekni, tata má bobky. Máme na tělo ti není to, ne? Ne. A na nohy, jo. Tak ne, to dělej. No. Se podívej, vole. Ukažte ještě raz. Ty pičo, nebo to už se nejdu. To už tam nejdu, vole, to už mám bobky, pičo. Pan, alkohol, nepí to. Vy jste chtěli, kurva, že tam nejdem do piče. To se rábí. Ten, ano. Je pan Strejda. Pan Strejda. Mám to. To. No, tak tě ho kupat a najde to. Já to vyhrám. Tak proč jsme to šli asi, vole, ty víte, že se něco stane, ale že nepůjdete do toho, že to bude tam být, že Skoč tam do ty vysekané díry, to si měkky. Teď se spadne. Patrik, kde mi to pošleš? Slavej chuj. Video? To plička ten se vybulil. No, v robotě to ukážu ještě. Tam to pěkný blázky v tom být. No co? To je od Petříka brácha. Ne? Jaký to? A jak se to asi rozbíjali, tak to ani nic nebylo, píč. Ano, to je nejde blázen. To je ta hůra, víš. Ten pes,